Soutěž v bezkontaktním norování uspořádalo myslivecké sdružení Háječek 22. srpna. Dneska tady probíhá českolednická soutěž v bezkontaktním norování. Je to uděláno formou nácviku, takže se můžou zúčastnit i psy z psovody, kteří ještě nemají udělanou zkoušku z norování. Tady tu soutěž děláme každoročně, to už taková tradice, a kynologie je neodmyslitelnou součástí myslivosti. A nejedná se jenom o takovou soutěž, ale i o takové přátelské setkání, kdy se tady sejdou myslivci z celého okolí, popovídáme si, máme tady připravené občerstvení, guláš, pivo, takže je to i takový příjemný dopoledne. Sejdou se tady k celé rodiny s dětmi. Je to taková tradice, kterou tady dodržujeme už léta. A kolik máte účastníků a kolik tady máte druhů pejsků? Tak, letos se přihlásilo 11 psů. Je to zhruba každý rok přibližně podobný. Jsou to psy, kteří jsou mladí, můžou si to tady vyzkoušet jakoby na nečisto, na podzim budou dělat zkoušky. Ta druhová rozmanitost psů je tady poměrně velká, jsou tady kejzevčíci, Jack Russell teriérové, jak teriérové, Border teriéři, je tady Fox teriér, dva Fox teriéři, takže jsou to takový ty nejběžnější plemena, které tady v České republice v myslivosti jsou používána. Jaké jsou vlastně parametry té soutěže? Ten pejsek hledá tu lišku na čas, nebo jsou tam ještě nějaké jiné okolnosti? Tak, my se snažíme, aby to probíhalo podobně jako u zkoušek, takže vypustíme lišku, liška je oddělená od psa přepážkou, takže pes se nedostane do kontaktu s liškou a boduje se čas, za který proběhne tu noru, a ve finále se to sečte a lepší čas znamená lepší výsledek. Při soutěži byli přítomní svědky výborných výkonů, ale také těžkých začátků mladých štěňat. Je to Fenka jménem Faty, je jí jeden rok, je to jak teriér a je Mara spíš jako ráda jako chodí do lesa a je hodně dravá. Pejsek je ještě mladý, je to štěně, má 9 měsíců a teprve potřebuje si ty pachy očuchat, aby zjistil, kam má jít, a jak vidíte, je trochu větší, takže s tou norou má sám o sobě trochu větší problémy. Aha. A jaký jste tedy zvolili postup, aby se to naučil? Psa. Víceméně postup je úplně jednoduchý. Ten pes, pokud natáhne pach té lišky, tak se musí kamarádsky, jak bych to řekl, nabudit, aby do té nory šel. A to tak celý. Podařilo se nakonec? Nakonec ano, jak jste viděli sami, tak nakonec ten pejsek udělal aspoň takový 3-4 metry, což je vynikající u něho. A poprvé. Soutěže se účastnili Češi i Rakušané. A pro všechny to byla odborná, ale i příjemná společenská událost. V českých Velenicích uspořádalo Česko-rakouské komunitní centrum Fénix nedělní promenádní koncert. 23. srpna se na Michlplacu setkali všichni, kdo mají v oblibě dechovou hudbu. Velenickým se představil malý taneční orchestr Regent s Vladimírem Stelnerem, kapelníkem populární třeboňské dvanáctky. Od 14:00 do 18:00 hodin tady zněly lidové písničky i další melodie v dechové úpravě. Došlo i na kousky, které se vážou právě k Třeboni. Zazněly třeba tituly Třeboňští rybáři, Ty třeboňský louka, Ať nám koně jdou, Ta třeboňská brána, Ten třeboňský pivovar nebo Třeboňský panenky. Koncert, který v horkém odpolední průběžně sledovalo kolem 60 diváků, ukázal, že tahle hudba je místnímu publiku milá a že dechovka má v Českých Velenicích své věrné příznivce. Loučení s prázdninami připadlo na poslední srpnovou sobotu.
Za opravdu krásného letního počasí se na sídlišti na Sadech objevila snad stovka dětí, které si přišly zasoutěžit a pobavit se. Akci pořádáme jako město v součinnosti s dámským klubem a s oddílem sportovců Sport pro všechny, kdy vlastně oni tak nějak dávají dohromady ty dobrovolníky, členy, kamarády. Loučení s prázdninami je taková tradiční akce. Teď několik let, asi 3 roky, se to jmenovalo Vytorařské olympijské hry, ale letos máme klasické loučení s létem, kdy tady máme vlastně kolotoče, děti mají možnost ty využít. Je tady připravených 9 stanovišť s různými disciplínami, různými soutěžemi. Děti musely obejít všechna stanoviště a za splněné úkoly dostávaly do hracích karet barevná razítka. Kdo všechny soutěžní disciplíny absolvoval, dočkal se odměny. Poukázky na občerstvení byly rychle vyměněné za limonády, poukázky na atrakce byly vstupenkou na kolotoč nebo na autodrom. Jedna z maminek přichystala pro všechny krásně nazdobené perníkové motýly. Jak se těšíš do školy a jaký byly prázdniny? Jo, dobrý, ale do školy se tak moc netěším. A co ty? Těšíš se do školy? Jo. A na co se těšíš nejvíc? Na přestávky. A co na paní učitelku? Taky. Taky. No a co ty? Ty už vypadáš jako zkušený školák. Do jaké třídy jdeš? Do 7. Jaké byly prázdniny? Jak jsi si je užil? Dobře, ale mohly by být o trošku delší. Co byl největší zážitek? Asi stanování. A do školy se těšíš? Jo, tak jo, těším. Hlavně na učení nebo na kamarády? Na kamarády. Horké odpoledne dětem uteklo jako nic, ale všechny ještě čekali na osvěžující vyvrcholení. I tentokrát všem udělala radost pěnová show. Kupec pěny nalákal ke hře velké i ty nejmenší. A rodiče přitom ulovili ty nejkrásnější snímky svých ratolestí v letošním létě. O pohár starosty se hrálo poslední srpnový víkend v kuželně českovelnické TJ Lokomotiva. Tradiční turnaj tady pořádají už asi 40 let. Přijíždí sem ligová družstva i celky, které hrají krajský přebor a přebor 2. Dneska tady máme 8 týmů a zítra tady bude ještě 6 týmů. A hrají jenom muži? Hrajou muži, ženy, podle toho, jak kdo koho přiveze. Jako měli jsme tu družstvo v Bystřice, to byly samý ženy. A jaký je ten systém hry v tomhletom turnaji? Tenhle ten systém je podobný, jako když se hraje normální soutěž, to znamená 120 hodů združených. Hraje se na každý dráze po 60 hodech. No je to prostě, je to tak, jako když se hraje soutěž. A v tom horkém počasí to je docela výkon. Viděli jsme, že hráči měli co dělat. Jak jste vy byl spokojený s výkonem vašeho mužstva, které teďko skončilo? No, mohlo trošku přidat, ale na to, že to je začátek sezony, jsou to pěkný čísla. To jako, mohlo to být lepší, ale v tomto počasí je to doopravdy jako dost záběr. Jako, je to na fyzičku jako hodně namáhavý. Kuželně jsme s kamerou zastihli borce domácího Ačka. Hody v rychlém sledu za sebou dávali hráčům pěkně zabrat. Podmínky jsou docela náročné, protože velmi vysoké teplo. Obvykle začínáme sezónu až tak v druhé polovině měsíce září, takže už to počasí je trošku vlídnější a vlastně začínáme, je to náš asi 3. zápas přípravný, takže asi tak, začátky. Přesto, že je to vedro, jste spokojený s tím vaším dnešním výkonem, kolik to bylo bodů? Bylo to 584, spokojený moc nejsem, protože kuželna byla výborně připravená, domácí určitě na tom včera zapracovali, takže do oficiálních a tvrdých zápasů bych si představoval víc. Českovelenické Ačko si doma vyházelo dobrým výkonem 3. místo. Druzí skončili Táborští a pohár pro vítěze si domů odvezli muži z Dačic. V září chystají kuželkáři nábor do žákovských týmů. Mám tady 3 družstva žáků, vlastně ono už je to, my to máme jako dorost. No, takže máme 2 skupiny v okresním přeboru Jindřichů Hradec a teď jsme přihlásili 1 družstvo ještě do okresu České Budějovice, aby jsme to neměli v jedné soutěži tolik družstev. A od kolika můžou děti začít hrát? A děti mají možnost začít hrát od 10 let. Jo, hraju teda menší koulí, a nebo když potom už je jim 12 nebo 13, tak už potom přecházejí na větší váhu té koule. V Českých Velenicích se také už v září bude hrát jeden z celostátních turnajů právě v mladších kategoriích.